Hele, jdem. Kdybych nás hledal, tak jsme před tebou, tak 2 kiláky. No, gášku, no. Hele, ty ani nevíš, že nám to děláš těžší, vole. Že nekurvíš sobě, vole, ale nám. Ty vůbec nejsi týmový hráč, vole. Já chci piču. A co, jako mám za hlavu, vole? Ne za hlavu, za nohu, tak mám co? Za nohu mám tady, dobře, já za druhou. Tak to? Kundi. A boží, já jdu sám pěšky. No vidíš, já nejdu to lepší. Kundi. Ale pojď sem jde na auto. Pojď sem, kunda. Zeber ho na jednu stranu. Bacha ještě jedno. Se zhrčí dolů z toho srázu. Tráva. Ježišmarj, to je daleko, vole. Hej, zavoláme to tak sála, vole. Tak od bludičky, ne? Ale by se mluvili. Tak to je to lepší, jo, vole. Ty už se podobáš loutkovému divadlu Bratří Pecháčků, vole. Tady by někdo viděl, jak tančíš teď na té silnici, tak hotovo. Já už.